Tak je, na to debilo, nazdar. Pojď. To čo, tu robí, nevyhodili ho? Vyhodili. Tak, a keď jo mačka hotová, dáme ju na 10 minút do chladničky. Dobré, ráno, zdravím všechny televizní diváky, začíná naše kulinářská show! Tak přátelé, dneska budeme vařit rozhodně dobrá jídla, žádné blafy, proto rozhodně nebudeme potřebovat majonézu naší dobré babičky, ať letí, kam chce. Tak a co si dneska uvaříme? Tak a máme tu hosta? No, ano, já jsem si dneska pozval speciální hosta, je to, jak se jmenuje? Vojto. Vojto! Vojto je můj pomocník a bude dneska celý den. Co vaříme, Vojto? Budou to co? Fritáte! Tady nechodá, pojď sem blíž, ať fritáte potřebujeme. Co? Potřebujeme rajčátka, moje milovaná zlatunka rajčátka. Máme forhem jak od mečera, nebo od toho, od mečíře. Chytej, hop, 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 hop. Krom toho také potřebujeme papričky. Milu papriky. Ale nejdůležitější součástí fritáty je co? Vajíčka. Musíte jí vajíčka, ty skrývána sirotnička. No, tak. Lednička a je to tady sová babička. Babičky ven a vajíčka. Tady nejsou žádný vajíčka. Vojto, kde jsou vajíčka? Promluv, kde jsou vejce? Kde mám své vejce, Vojta? Kde jsou vejce? Kde mám vajíčka? Promluv, fučíku, promluv! Že ti mi, kde mám vajíčka, nebo uřežu tvoje vajíčka! Ja nebudem oslavovať. Nie je to okrúhle výročie. Nepotrebujem žiadne darčeky. Sandra, prestaň. Michal, už si hore? Kávu máš na stole. Dobré ránko. Dobré. Nevieš, kde mám mobil? Myslíš tento? To je môj. Upečeme tebe, co ty na to? A na zdenečku, prosím, moc prosím, ano, upečeme. A na cpitu mě hodně té hnusné babičky. Žádná babička nebude, protože my tady vaříme fritátu, leď si kuře. Tak pozor, ta fritáta nám teď udělá obrat o 360 stupňů, což znamená, že to bude takzvaný full, full, double full. Připravte se, poprvé v živé vysílání, Ella. To je...